Dobrý večer všem divákům VNTV. Hlásíme se vám opět se sestřihem z jednoho z hokejových utkání amatérských soutěží. Tentokrát jsme byli navštívit Pražskou ligu ledního hokeje, její osmou skupinu a přinášíme vám závěry z utkání mezi Geografií Univerzity Karlovy a týmem HC Legion. Tento zápas se odehrál na malé hale v pražských Holešovicích, známá jako Malá Sparta, v dnešní době spíše jako Imcheba Arena. Sestřih bude jistě důležitým studijním materiálem pro fanklub Lev Praha, který se z Geografie ještě neutkal, protože Geografie je nový tým do soutěže. A proto je potřeba nastudovat její hru. Legion už známe z loňské sezony, ale tady vidíte, že Legion je o hodně dravější, o hodně silnější tým než v loňském ročníku. A rozhodně není tady na místě žádné podcenění. Takže jak jsme mohli sledovat, Legion dravost útoku, hlavně hráč s číslem 77, je opravdu ten, na kterého je potřeba si dávat z týmu Legionu velký pozor. I ostatní hráči mají jistě svou kvalitu. Zápas z začátku připadal spíše územně, nebo patřil spíše Legionu. Geografie hrála na breakové situace, snažila se rychle uniknout a zahrozit na brankaře, který si byl ale velmi jistý. Nejzkušenější hráčů, hráč číslem 99, nyní vyhodil vlastně až na zakázané uvolnění, které se ale v tuto chvíli nepískalo, trošku zvláštní výrok sudího, ale zřejmě k tomu měl své důvody. Ani sudí v pražské lize ledního hokeje samozřejmě nejsou bezchybní, není se čemu divit, nemají tam čárové, nemají videorozhodčího a tak podobně, proto někdy chyby vzniknou. Zápas byl v určitých chvílích takový neurovnaný, nepříliš pohledný hokej, ale nadšení bylo vidět. Za zmínku určitě stojí především to, že na Geografii Univerzity Karlovy chodí diváci, a to v hojném počtu. Troufnu si říci, že průměr na utkání je skoro k 50 divákům, což je na Pražskou ligu ledního hokeje obrovský, obrovský výkon. Takže to je potřeba ocenit. A především fanklub Lev Praha se pokusí Geografii porazit nejenom na ledě, ale i v hledišti. Proto se na toto utkání, na domácí utkání chystá i fanklub Lva, který bude určitě vybaven bubny, vlajky a všemi možnými prostředky, které mohou pomoci vyburcovat a udělat tu správnou atmosféru. Takže na to se určitě budeme těšit. Sledujeme souboj uhrazení, nahození za bránu a Legion zakládá jeden z dalších útoků. Dlouhá nahrávka, protečování a teď už možná šance, teď to tam zavánělo trošku podražením, ale bylo to takové zájemné, rozhodčí opět pouštěl tento moment. Teď další ze sporných icingů, podívejte se, tak opět signalizace, aby hráli hráči Legionu, ti se samozřejmě dožadovali icingu. Pozor na to, tak to tam bylo koleno a je také ohodnoceno vyloučením, podívejte se. Střihem se přesuneme do druhé třetiny, zatímco se štáb VNTV občerstvoval v blízké restauraci na střídačce, padlo hodně gólů, jednak Legion překvapivě strhl své vedení na svou stranu 4-1, což je pěkný počin. A Geografie těžko hledala šance, jak se dostat ke střele, jak se dostat k tomu zakončení. A jak slyšíte, diváci stále věřili a pozbuzovali své miláčky. A začalo to nést ovoce, opravdu mnohem více šancí si vypracovávali hráči Geografie, osmělovali se, je možné, že Legionu i došla síla a valili se tam jednu za druhou, podívejte se na to. Geografové, kartografové, co snaží, se čím síly stačili. Další pokus, Goldman Krill.
Fanklub hrál v loňské sezóně proti Legionu dvakrát samozřejmě, oba dva zápasy byly velice zajímavé. Ten první vyhrál Fanklub jednoznačně, možná výsledkem 10-4, jestli si dobře pamatuji. V tom druhém utkání už to naopak ale bylo opačně. Fanklub překvapivě prohrál. Jediné vítězství Legionu v loňské soutěži bylo právě proti Fanklubu Lva Praha. A my víme, že ten důvod byl hlavně to, že na zápas byl brankář, který vypadal zcela jinak než ten, který chytá i dnes proti Geografii. Byl to brankář, který má dovednosti, řekněme, vyšší než ten, který dnes hájil branku Legionu. Dále se, že Legion bude kontrolovat průběh hry, ale podívejte se, co se přihodilo. Právě zmíněný hráč číslem 77 udělal fatální chybu a hráč číslem 7 se utrhl a mezi betony takovýmhle způsobem překonal brankaře. Podívejte se ještě jednou, zadovka, ta se nevyplatila. Podívejte se. To tam. Obrovská radost, geografů, do vzduchu létaly mapy, opravdu bouřil celý stadion. Potkal jsem cestou na zápas, jsem potkal ledaře, který se divil, co se děje, proč je zde tolik lidí, proč všichni všude chodí a podobně. No, důvod byl jasný, hraje geografie Univerzity Karlovy a druhý fanoušci. Tak byl tedy 4-2 pro Legion a geografové vycítili svou šanci. Od modré napřelu je hráč číslem 13, obrovská rána a podívejte se na tu dorážku. Odkrytá brána a ještě větší radost, je sníženo. Rozdíl jediné branky, 4-3. Tak Legion ztrácel pomalu to své relativně lehko nabité vedení, ztrácel. Dole, radosti. A naopak, geografie se vracela do zápasu. Jak vidíte, opravdu geografie láká davy. A těch šancí začalo přibývat, další break, další šance. Pokáte to gole neskončilo. A jakož náš štáb měl sebou i zástupce narozené opravdu nedávno, tedy děti, museli jsme se rozloučit dříve. Zápas skončil, takže výsledky se dozvíme až z oficiálních statistik Pražské ligy ledního hokeje. Děkujeme za pozornost.